Nampa je parádní show, hrozně se na to těším a už aby se začalo. Dneska zase skvělý výsledek, byla to sice krátká etapa, ale dlouhý přejezd, takže my tady očekáváme netrpělivě, aby jsme se mohli těšit s ním z toho skvělého výsledku. Se nemůžeš jinak nesmát už, ty vole. Ne, nebo stokrát jeď, ty vole. Co stokrát? Tak 200krát. Prostě jsme skákali třeba 10metrový skoky, jo, prostě měl jsem strach, aby jsme nepřišli do techniku. Měli jsme nějaké problémy s brzdama, zadicí opravit, nějakou práci na motoru budeme mít, ale doufujeme, že všechno stihne. Akorát jsme tam měli mírný krešík na 250. kilometru, ale začalo to velice pozitivně. Začali jsme sjíždět kamiony jeden po druhým. Se na začátku chvíli prášilo, ale pak přišly dunový pole, které já mám rád a baví mě to strašně v nich jezdit, takže jako já si myslím, že super, jsme tady, pokračujeme a jedeme dál. Martin právě vyrazili na 7. etapu, která je maratonská. Že jsme v jednom výjezdu z dun trefili skálu, takže jsem si prokousl rét a prasklo nám i čelní okno. Byla to úplně nesmyslná rozbíječka, kterou jsem vůbec nečekal. Etapa je ideální pro našeho fairboye, ale postihli nás nějaký technický problémy. Dvakrát jsme museli vystoupit z auta. Ještě v jedné zatáčce jsem byl příliš rychlej, tak jsem trefil rohem skálu. Thank you.
etapa byla spíše VRCčková, měli jsme spoustu aut prašících před sebou, spoustu jsme jich předjeli, bylo pár pěkných brodů. Etapa byla strašně těžká, strašně se prášilo, bylo to v horách. Dvakrát jsme vyletěli z trati, protože byl úplně tak sypkej písek, že jsem stoupil na brzdy a auto letělo rovně. A zrovna do poslední etapy se nám stalo, že se nám rozbilo doprovodní auto, takže to musíme vyřešit a na Dakaru je každý řešení dobrý, takže nějaký musíme najít, aby jsme se dostali do cíle. Rádi jsme v cíli, jako s bratrem Kilianem jsme to zvládli a myslím, že je umístění parádní a můžeme poděkovat všem členům týmu Tatra Bagheera Racingu. Určitě se tady uvidíme příští rok a budeme bojovat.